Zkuste se tam někdo. Vás tady vítám na ta gay party. A i medvídka tady máme, pěkného, se svetýrkem. Natáčíš, jsme všichni, vole, inflagranti. Právě, aby všichni viděli. Ukázat doma květce, že na tom nejsi to ohrožený. Karle, řekni nám něco, ale aby to mohli děti, jo, prosím tě. Nejlépe je po ránu napít se hodně vody, děti. Vy jste potom celý den vydrželi a nebyli jste dehydratované. Obzvlášť děti, když se den předtím užrali, že po ránu jste dehydratované.